Takže zdravím lidi, tady je Kyrox u prvního videa a já jsem tady s Tornym. Ahoj. Pak jsem tady s Vexou. Čau! A pak jsem tady s Paštikou růžovou. Jo, a dneska, jo, to jsou naši odběratele, nebo spíš takhle, Tornyho, ale buď ticho, Paštiko! To je moje první video, ale prostě jsme dostali takový nápad, že si s ním zahrajeme, protože chtěli, jo. A budeme si muset zahrát 5v5, protože 4v4 tady úplně jako nenajdeme někde. A asi to není jako kecávat, ještě dejte like, odběr zvoneček, ať vám netikne žádný nový video. Budu vydávat pravidelně videa, takže ať vám žádný neunikne, asi není často už kecávat a jdeme hrát. Dávajte lajky! Jo. A když tohle video bude mít 5 lajků, ne, když tohle video bude mít 5 lajků, tak budu vydávat 2 videa denně. Jinak ještě můžete jít na Tornyho kanál, Torny on YouTube, můžete mu tam hodit odběr, protože má taky skvělou tvorbu. Taky s ním natáčíme někdy. No někdy, spíš furt. Mám jít, vole, naprava. Růžová. Ty vole! Hej, ale nenávejte, prosím, jo? Já to nechci pípat. Ano. Mami! Jinak, pokud byste si chtěli taky zahrát s náma, tak můžete, když nám napíšete do komentářů. Ty Magure! Viděl jsi to? Ne. To je dobře. My jsme nemohli někdy natočit Among Us, my 4. Jo, můžem. To by mohlo být. Takže lidi, jestli chcete Among Us, tak napište, OK? Jo. A Jo, do komentářů. No, tak komentář. Já jsem Tornyho jak kdyby fanoušek a editor, jo, takže jako... A doufám, že mi Torny budeš taky stříhat videa, jo, děkuju. Ne. Protože my vždycky s Tornym natočíme 2 videa k němu a vždycky on stříhá jedno a já stříhám druhý, takže by to takhle by to mohlo být i u mě, že jo? Jo. No jo. Jinak tady vám někde hodím ID jako všech, co tady hráli. Ty vole. A budeš pípat i ty vole? A můžeš... Jako, když řekneš ty vole, tak to asi pípat nebudu. Ty vole. Kámo, to bylo dobré. Oni si toho prostě to nemohli... Jako, mohli bychom natočit Among Us? Že jo, dáme play again. Ne, nejde. Ne, dáme play again. No takhle, hoši a diváci, jo. Já bych to udělal tak, že bychom se ozvali třeba, až já budu mít na tom Gromovi třeba 100, prostě po menším puši, prostě bych se ozval, tak zatím čaute. Zdraví vás tady David z budoucnosti, hele, je tady pauza, jo, takže si prostě běžte pro pití, jako dodržejte pitný režim, jo. A to jako, jo, počkám, v pohodě. Co to máte, už vytrál videjko. Čaute. Tak, jsme tady zpátky. Chybí nám, jak vidíte, 1 hra do 900. Jo, trošku jsme tady ragibajtovali, jo. A hlavně teda Torny. Co kecáš? Je to pravda. Jak vidíte, Torny miluje svoje odběratele. Jo. Děkuju, na koho máš mít? Jo. On je úplně zbožný a lidi, víte. No a chybí nám poslední hra. A ke konci, na závěr bychom chtěli dát třeba 3 rozhodovací hry proti prostě tady Vexovi a růžový paštice. Počkej, já bych to dal. Počkej, já jsem jako s Davidem, jo, tak to je program. Ty zvedku jeden. Ty jeden lumpa jeden, vole. Jinak lidi, neřešte můj play, jo, já fakt jako, já to bravko jsem ho dlouho nehrál, protože tady Torny
neměl jako mobil moc dlouho, takže jako jsme ho začali hrávat, jo, takže neřešte jako jak hrajeme oba dva. Jo, jo. Dobře. A právě jsme dokončili Trophy Road 9, ne, jak se to říká? 7900 a chybí nám 100 do 8000, který dáme v dalším videu. A pak máme Legendary Star roku, hej, tak to chci. No, ale každopádně to uděláme v dalším videu. No a my bychom mohli jít teda 1v1. Co mi Si vezmem Colta, si vezmem. Lidi, omlouvám se, já jsem omylem vypl natáčení, ale jdeme teda teďka 2v2 s odběratelama. Colta, jo? Přesně říkat odběratele. Jo, odběratelama. No. Jak ti říkám, Romane, jestli nemáš Colta, ty zm... Ne, dva Edgara. Víte, ready? Počkej. Kolta. Jo. Můžete si tipnout do komentářů, kdo vyhraje. Můžete již sázet, jo? Já bych řekl, že to bude, Já bych nesouhlasil. nevím jak vy, já už jsem v Ty vole, paštiko. Veselně. Au, já jsem se nosu. Dostal jsem vyklepanou, vole, v realitě. Ty vole! Tomu teď ukážu totální pentakill. Ty vole, pomoc! Au! Ne! Nechte mě bejt. Nevadí. Potřebuji se vyhýlovat, nech mě bejt. Ale nekempete, vole, vy Já jsem se vyhýloval, chápeš? No dobrý, to jsou zubů. Ne! Říkám, oni vyhrajou. No se hrozně koukal takový ty, jo. Yes! Já mu hodíš kámo ke mně, more. Tak to je asi logický. Ne, já utíkám, mám málo. Romane, jestli to dáš, tak mi lež, jestli to nedáš, dávej na to bacha. Dávám na to bacha, velký bacha. Okej. No to nejdi! Jedna. Pojďte Edgara. Okej. Nemá Edgara. Ale koho má, uka? Počkej, to jsi ty, Martine. On má jenom 8, píču, tak Kámo! Tak, Dynamajka. Kámo. No tak to je prohraný, vole. Ne, není, oni ani neumí bez tak. Man, dělá, man. Okej. Zatím je to 1-0 lidi, Okay. ale ještě můžete změnit hlasy, jo? Ještě můžete. Nevede, já ale za dynamika neumím, vole. To taky ne. No. No dobrý, kdyby si viděl můj play, Davide, ohodnoť můj play za dynamika. Ej, možná to je prohraný, to bude jakoby 1v2, no. Ne, protože já to neumím, takže to jdete 1v1, bráchu. Já taky neumím. Jaký ne? Já se dostávám. No, tohle to říkám. No, vole. Man, diela. Jsem skákat, Proč? ten Proč? skáče, ten se háže. Kdo neskáče na ničech? Tak to počkej. Je to vyřešíme. Op. Ať to ne, Ty vole! tak šulin. Boom! Ty něco tohle sám. Ticho buď. Drž hubu. Co si děláš? Nic neubralo. Roman, zabij ho. Ty sám nezabiješ ho a bude mít tu modrou Kámo, už to přestat říkat, oni neví, kdo to je. Já to musím vypípávat.
Počkej, ne, to vlastně taky nemůžu říkat, no já nevím, co mám říkat. Martin, ty jsi fakt šuli prd. Takže Mil Na jedna. zem. Druhý žobo! Víš, já to musím vypívat. Já ti fakt Prostě kiknu. nemusíš. Vem to si někoho na dálku, vole. OK. Peťa. Nadal. Je Frank na dálku, jo, dáme tady. Kámo, tak já už vím, co bude mít Roman, bo on má kouta, vole, mi to jasný. Ty vole, má hardrika, vole. Mám hardrika. Máš peko. Mají Nedolan. Friendly. Friendly. Ty vole. Udolaj. Zabij tohoto, ano. No, jsem dead uši. 2-1. Roman, za to může Roman. protože Změňte si hráče. Nebo ty prostě. Může jakéhokoliv. Já můžu asi jakékoliv. Ty vole, Ne, Davide, na tady na Majka. na dálku někoho. Jo, na dálku? Aha. Tří, vole. No, ten je na dálku. Dobrý, Torny, ten potit. Jako jo, no. Já najdu. Já to hraju. Máš pajka. Ty vole. Kámo, kolik mám hvězdiček? Já? Já? Koho máš? Kámo, čím kolik mám? No. Tak, a teď je otázka, chcete ještě jednu browserovou hru? Můžem? Tak jsme tencajové. Jsme tencajové, vole, tak pojďte. Aha. Já za Max Hulusa umím. Já taky. Aha. Tak to dá. To je realita. Aha. Ne, já jsem to. Dobrý. Jako docela tencaj, no, jako jsem, no. A jako on se ale vyhýbá, už já ne. No, ty Je to dobrý. do prdele. Ty vole, ty píču, našla mastika, ty krávu. No tak to nedáš, vole. Ne? Sadíš se? Dělej! Dobrý, ten co je, tak pojď. Nejde to! Já tam pryč. David tencaj. Jdeš na gadgeta, to předtím. Jdem. To by nejde furt gadgeta, ty máš prostě... Ne, protože mě bude Bravko, co o Wi-Fi. tobě říká? Bravko, co o tobě říká, že ne, to by gadgetky ne. Že to bych to zakázal. No, Romane, už to zabij, prostě už jsi prš. Ok, bonusová hra dodělána. My se asi rozloučíme, protože tohle video má 15 minut. Dohromady tam tím to mělo nějak 8, 10, nevím teďka. 25 minut, tyvo, budu stříhat.
No. OK. Tak to hodně štěstí. To je pravda. Takže já se budu loučit. Ice Tordem, Ice Vexouk, Ice s růžovou paštikou. Takže čus. Jo, počkejte, ještě dejte. Čau.